Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude zaměřený na outfity. Už tady zadu můžete vidět, jak to mám všechno připravený. A dnešní video bude o tom, že vlastně budu kopírovat nebo se co nejvíc snažit napodobit outfity z Pinterestu, který jste mi vy poslali, jelikož jsem na Instagram napsala, jaký byste chtěli videa. A psali jste si, že byste chtěli něco ohledně právě outfitu, jak se třeba oblíkat, nějaký typy na oblečení, co teď prostě jako je v módě. A taky se tam právě hodně psali, že byste chtěli vidět video napodobuju outfity z Pinterestu. Mám pocit, že nějaký takovýhle video točila už Adele a nejsem si jistá, jestli někdo další, viděla jsem to jenom u Adele. Co jsem tak koukala, tak většinou mi přišlo, že vždycky spíš jakoby ona napodobovala ten outfit, že se ona to snažila napodobit a já se to pokusím napodobit, ale zároveň vám řeknu, odkud ty věci mám, abyste přesně prostě věděli, kde to koupit. A spíš víc chci, aby to inspirovalo vás, abyste by prostě mohli zjistit, odkud ty nějaký kousky jsou, protože se mě hodně na oblečení ptáte. Takže doufám, že vám aspoň trošku pomůžu tímhle tím videem. Vybrala jsem teda nějakých, mám pocit, 10 outfitů, který jste mi tak různě jako posílali do direktu na Instagram. Takže já už to nebudu nějak dát zdržovat a jdeme na to. Tak, já už jsem se teď přesunula takhle dozadu, budu to natáčet takhle u toho věšáku, kde jsem si vyskládala všechny ty věci. A ještě jsem vám jenom chtěla říct, že na všechny ty věci budete mít, pokud to dohledám, odkazy dole v infoboxu, takže pokud byste chtěl někdo přímo odkazy, tak se stačí jenom podívat do infoboxu. Nejdřív začnu teda tímhle těm outfitem, který můžete vidět někde takhle tady vedle mě. Ten si myslím, že bych mohla napodobit úplně přesně, jelikož mám dost podobné oblečení, jenom až na ten dlouhej kardigan, kabátek, nevím jak to nazvat. Takže teďkon vezmu věci, ukážu vám vždycky tu každou věc a pak si to oblíknu a společně zhodnotíme to, jak moc se mi to povedlo napodobit. Takže první věcí, vezmeme to od zdola, vezmeme boty nejdřív. Boty mám teda tyhlety. Jsou to asi podle mě úplně stejný nebo hodně podobný. A ty mám teda z About You. Asi vám fakt najdu odkazy, jelikož nevím ty značky. Takže první věc, bodky, které si myslím, že jsou dost podobný. Další věc bych vzala teda džíny. Tak, tyhle džíny jsou teda opět z About You od Dr. Denim. Tak je budete mít dole v infoboxu. Myslím si, že jsou taky dost docela podobný, takže si myslím, že na ten outfit trefím fakt docela dost. Tak, bílý rolák, ten mám teda tady. A tenhle ten rolák je prosím vás z H&M. Vůbec vám ho nedoporučuji, je strašný, má žmolky na sobě, hrozně žmolkatý, já jsem ho vyprala snad 3x a strašně se zežmolkatil, nebo jak to říct, prostě se na něm udělalo fakt hrozně moc žmolku. Takže ten nám nedoporučuji, stal asi nějakých právě 150 korun, takže ta cena trošičku odpovídá tomu, jak to pak vypadá. A poslední věc je teda ten svetřík, který mám teda takovejhle. A ten, jak už jsem říkala, tak je malinko kratší, nebude tak dlouhý, ale myslím si, že to nebude nějak moc vadit. Doplňky já teda nenosím zlatý, nosím stříbrný, takže to doplním prostě nějakým stříbrným náhrdelníkem. A kabelku jsem zvolila teda buď to tuhletu, která je taky z About You, opět nevím nějak značku, dám vám to do popisku, takže buď to dám tu, a nebo tuhletu z Bershky, která má právě stejný ten řetěz, takže asi zvolím spíš tuhletu, aby tam byl ten řetěz, aby to bylo co nejvíc podobný. Doplněk teda zvolím ten, co mám na sobě, což je tenhle ten a potom takovouhle placičku jenom. A tyhle ty řetízky mám prosím vás z Bershky, který jsem dostala k Vánocům, takže pokud to najdu, tak vám to dám taky do infoboxu. Ještě bych vám nezapomněla na pásek. Pásek mám jediný tenhle ten černý, takhle obyčejný. Ten je prosím vás z New Yorku. Mám pocit, že jsem ho kupovala v New Yorku, takže si myslím, že ho tam seženete i teď, protože tyhle ty pásky tam jsou podle mě pořád. No a to by už teda bylo úplně všechno, co potřebuji k tomuhle outfitu, takže si to jdu přelíknout a ukážu vám to. Tak, já už mám teda finální outfit na sobě. Myslím si, že takhle ten outfit vypadá docela v pohodě, jako myslím si, že to je docela podobný. Ještě jsem se teda udělala vlastně takhle do culíku, jelikož ta holčina tam má taky ty vlasy seplý a brýle jsem si vzala takhle, abych neměla moc tu hlavu tak jako prázdnou. A ty brýle jsou prosím vás z Gateu, ale sehnala jsem je někde ve výprodej, takže si myslím, že už nebudu na skladě, ale opět pokusím se vám najít nějakou náhradu. To vypadají teda ty džíny. Mě trošičku vadí, že tady nevidíte celou tu moji postavu, ale ještě sem vám hodím určitě záběry ze zrcadla, aby si to viděli, jak to vypadá kompletně. Z kabelky jsem teda udělala takhle menší kabelku, takhle šikovně, protože tady to je na odepnutí, takže jsem si z ní mohla udělat takhle malinkou kabelku. Takhle mám ty bodky, no.
Takže jako tenhle ten outfit je pohodlný, myslím si, že vypadá i dobře, tak když se podívám jako do zrcadla, tak vypadá pěkně, ale já se mě malinko necítím, nevím proč, ale něco mi tady prostě nesedí, něco mi vadí, i když ty zase, když na to koukám, tak se mi to docela líbí, ne, nevím. Tak, celý outfit teda vypadá takhle. Takhle můžete vidět ty bodky a já se omlouvám, ale jsou špinavý. Já třeba vůbec nevím, co mám k tomu říkat, protože prostě se jakoby nedá moc toho, co komentovat, takže aspoň takhle jenom jako záběry, jak to vypadá. Další outfit, který teda můžete vedle mě vidět, tak je celý černý outfit. A já teda úplně nevím, co tady měla ta paní slečna na sobě, protože vypadá to jako šaty, pak to vypadá docela jako rolák se sukní, ale já teda na tenhle ten outfit využiju tyhle ty šaty. Omlouvám se, teď jsou obráceně, ale jsou to teda tyhle ty šaty ze Zaful, takže odkaz vám dám určitě dolů. A myslím si, že pokud někdo nakupujete na Zaful, tak se to dá skvěle nahradit třeba právě nějakou černou sukní a černým rolákem, takže já potom teda použiju takhle černý šaty. A to jsem teda zvolila tohleto, ne sako, spíš kabát, bohužel teda to sáčko, který má ona na sobě, nemám. Ale mám teda takovýhle kabát, který je z About You a myslím si, že to zase nebude takový rozdíl. I když tenhle ten je možná maličko delší, ale myslím si, že to bude vypadat i tak dobře. Boty si myslím, že mám v celku docela dost podobný. Mám tyhle ty z Bershky, který teda nemají vepředu takový ty vroubky, co ona tam má, ale myslím si, že to nebude nějak vadit. Jinak si myslím, že jsou tak docela dost podobný. Možná mají ještě tady to trošičku delší, ale zase si myslím, že to nebude nějak moc vadit. Černý silonky mám tady, prosím vás, tyhle ty. Já vám to ukážu ještě takhle zblízka. Jsou to takovýhle prostě obyčejný černý silonky, který já mám, prosím vás, z Kiku. Zkoušela jsem i dražší silonky, ale mě se prostě hned roztrhly. Tohle to jsou silonky za 29 korun a vydržej mi fakt tak strašně dlouho, nikdy se mi nedostrhly, spíš se mi pak vždycky přestalo nosit kvůli tomu, že už byly prostě takový jako starší, že už to bylo jako vidět. Takže tyhle ty silonky jsou fakt strašně skvělý. No a jako poslední jsou teda opět nějaký doplňky, takže já na sobě nechám opět zase tenhle ten řetízek a kabelku použiju teda opět tuhletu. Bohužel, jak říkám, mám všechno do stříbrná, jelikož jsem prostě stříbrnou, takže tu zlatou u mě bohužel neuvidíte. Takže už mám na sobě teda ten další outfit. Já jelikož mám jakoby ten kabát, tak to nevypadá úplně tak hezky jako to sako, jelikož to sako má tady nejspíš věc pávky na rameno, takže to vypadá prostě hned víc elegantně. Tohle to je víc takový spíš jako, nevím, jak to hlavně popsat. Ale myslím si, že i tak ten outfit vypadá pěkně. Opět bodky k tomu teda musím říct, že hezky sedí. Víc vám asi ukážu v zrcadle, jelikož mi přijde, že to vypadá v tom zrcadle líp, jak to vidíte, jakoby celý ten outfit. Tak, takhle můžete vidět teda celý ten druhý outfit. Myslím si, že to vypadá pěkně, i když nemám úplně přesně ty stejné věci. Tak i tak si myslím, že to je hezký. Tak, ještě než se vrhneme na další outfit, tak vás tady trošku vyruším, ale chtěla bych vám tady říct pár informací. Chtěla bych vám to jenom v rychlosti představit portál Tipli, díky kterému můžete na internetu získat až 25% částky, kterou zaplatíte na daném obchodě. Jelikož většinu věcí, co jsem tady ukazovala, budete nejspíš asi objednávat přes internet, tak mi přišlo super to tady takhle zmínit. Takže jak na to? Stačí se pouze zaregistrovat na Tipli přes odkaz, který budete mít dole v infoboxu. Po registraci si vlastně vyberete nějaký obchod, na kterém chcete nakoupit. Vím, že tam je, mám pocit, About You. Takže pokud byste chtěli nakoupit na About You, tak normálně uděláte objednávku, kterou zaplatíte. A vlastně po zaplacení se vám zpátky přičte nějaká částka, může to být, mám pocit, až 25% z té částky, kterou zaplatíte. A momentálně na Tipli teda probíhá kampaň, při které můžete získat zpátky na váš účet až 200 korun nebo 5 euro pro Slováky jako bonus. Funguje to vlastně tak, že z každého toho nákupu, jak jsme se bavili třeba o tom About You, tak zase dám příklad na tom About You, tak byste udělali nákup, z toho by se vám na účet přičetla částka třeba 20 korun a díky této kampani, kterou právě Tipli má, se vám přičte dvojnásobek. Tím pádem by se vám na váš účet přičetlo až 40 korun. Stejný by to bylo třeba i tak s 30 korunou, takže kdybyste z nějakého nákupu dostali zpátky 30 korun, tak se vám to zdvojnásobí, takže dostanete 60 korun. A vlastně limit je teda do těch 200. Takže to už by teda ode mě bylo všechno, odkaz máte dole v popisku a pokud byste chtěli někdo s něčím pomoct, tak mi pište na Instagram. Takže to už by teda ode mě takhle
to bylo vše a můžeme se vrhnout na další outfit. Tak, na další outfit budeme teda potřebovat sukni, kterou mám zde. A mám teda roztrhanou sukni, není úplně stejná jako na té fotce. Ale tahle ta sukně je, prosím vás, HM-ka. Kupovala jsem ji asi před 2 rokama, což asi bude problém sehnat nějakou úplně stejnou, nebo tak asi bude problém sehnat tuhle tu samou, ale myslím si, že nebude problém sehnat nějakou podobnou. Takže vám opět zkusím nějakou podobnou najít. Svetr jsem teda zvolila tenhle, ten, který je taky z HM-ka. Není úplně tak hezký jako ten, co je na té fotce, protože ten na té fotce je víc takovej podle mě jako hůňatej, tenhle ten je hodně takovej jako lehonkej, ale i tak si myslím, že to bude vypadat hezky. Opět jsou teda pod sukní černý silonky, který už mám teda na sobě, takže opět skiku. Bodky teda volím ty, co byly u prvního outfitu z About You. Kabelku tentokrát zvolím teda tuhletu, jelikož je celá černá, není tam žádný řetěz na té fotce, takže tu zvolím tuhletu a ta je teda z About You. Doplňky bohužel teda takový brýle nemám, takže nechám si tyhle ty. A vidím, že tady má nějaký náhrdelník, takže opět nechávám zase tenhle ten náhrdelník. Tak, další outfit teda dopadl takhle. Myslím si, že je dost podobný, že jsem to docela dost vystihla. A chtěla bych vám dát tady jeden takový tip, takový lifehack. Já mám třeba problém, že mě většina věcí nesedí v pase, jelikož pas bych měla třeba tak XXS, XS možná. Ale když si koupím prostě například třeba džíny ve velikosti XS, tak to prostě jako nenatáhnu, jsou prostě fakt hrozně moc malý, ale v pase by mi seděly hezky, takže já samozřejmě vždycky beru S-ko a potom vlastně v pase jsem se naučila takovou právě vychytávku, nebo viděla jsem to prostě na internetu. A ta vychytávka, lifehack, tip je prostě to, že si tady takhle zezadu dejte tkaničku, a prostě se s tím jakoby uvázejte. Takže takhle vypadá teda další outfit. Myslím si, že je hezký, že to je takový jako v pohodě outfit. Takže takhle vypadá teda zrcadle. Možná malinko mě štve ten svetr, že je takhle větší, ale tak to se dá zastrčit. Myslím si, že vypadá fakt pěkně, že to je takový prostě obyčejný outfit, ale zároveň prostě outfit, který podle mě bude slušet úplně každému. Čtvrtým outfitem je teda tento, který jsem, dá se říct, že i docela nosila takovýhle podobný outfit, protože si myslím, že mám docela podobný kalhoty, které teď nevím, kde jsou. Mám tady teda tyhle kalhoty, které jsou z HM-ka, opět jsem je sehnala někde ve výprodeji, takže se bojím, že neseženete úplně stejný. Oni vlastně nejsou ani stejný jako na té fotce, jsou malinko jiný, mají malinko jeden vzor, takže se pokusím vám najít nějaký, který jsou úplně stejný jako na té fotce. Tírko jsem zvolila klasicky tohleto z HM-ka, který seženete v HM-ku snad celoročně, si myslím. Nebo u nás v Liberci je to vždycky v HM-ku u tepláku a je jich tam fakt plno, mají tam milion barev. No a jako poslední, tak to je bundička, kterou teda vezmu tuhletu, je to tady ta džíska, kterou mám teda opět z About You. Nemám ji tak roztrhanou, jako je na té fotce, mám malinko jinou barvu, ale myslím si, že to nebude nějak vadit. Bohužel tady teda nejsou vidět boty, ale já k tomu zkusím vzít tyhle. A když to nebude vypadat hezky, tak k tomu možná vezmu tyhle ty obyčejný bílý konversky. Tak, čtvrtý outfit teda dopadnul takhle. Já nevím, jestli jsem s tím úplně spokojená, protože mně se moc nelíbí ta kombinace tý modrý a tý černý. Já jsem těm kalhotům radši vždycky nosila černou džísku, ale na té fotce je modrá a tam to vypadá jakoby v celku hezky. A dala jsem tomu teda také kabelku, protože prostě mně přijde, že ty outfity bez té kabelky prostě nevypadají tak hezky, jelikož takhle si to můžete držet a vypadá to hned líp. Boty jsem k tomu nakonec zvolila tyhle ty z Berš, který si myslím, že k tomu jdou fakt hezky. Myslím si, že to vypadá pěkně, za chvilku to určitě uvidíte v zrcadle. Asi tohle není outfit, který bych si na sebe vzala, jelikož, jak říkám, moc se mi nelíbí ta kombinace těch barev, ale věřím, že kdybych měla třeba stejnou džísku, malinko světlejší, tak by to hned mohlo vypadat líp. Myslím si, že ty bodky k tomu vypadají fakt hodně dobře, že to vypadá fakt pěkně. Nečekala jsem, že budou vypadat takhle dobře, takže z toho jsem nadšená, že to vypadá takhle. A jako on ten outfit takhle jako nevypadá vůbec špatně, ale takhle to je spíš jako by na tom videu. Pak v realitě, když na to koukám, tak to není úplně tak krásný, ale věřím, že třeba někomu se tenhle ten styl líbí. Teď jsem si všimla toho, že se mi nenahrávalo video o tomhletom outfitu,
Takže vám to zopakuju. Tenhle ten outfit, který vidíte tady vedle mě, tak se skládá z tohohletoho svetříku, který mám z About You. Opět všechny věci, které jsou prostě z About You, tak budete mít dole nalinkovaný, jelikož já ty značky, od kterých třeba ty věci jsou, ani jako neznám. Tílko, který je pod tím svetrem, jsem teda si vzala tohleto, který má víc jakoby nahoru ty ramínka, což si myslím, že tady na té fotce není, ale bohužel jiný nemám, ale myslím si, že to tomu zase nějak moc nevadí. No a džíny jsem teda zvolila opět takhle jako jenom obyčejný černý, který jsou i tak na fotce. A bohužel tady teda nejsou vidět boty, takže jsem se rozhodla buď to pro Air Forcey, a nebo pro konversky. Nejsem si právě jistá, co vypadá líp, podle mě asi ty Air Forcey, ale ukážu vám právě takhle obojí zrcadla, abyste to mohli jakoby porovnat, co se vám líbí víc. Tak, takhle teda ten outfit vypadá, když na sobě budete mít Air Forcey a takhle, když na sobě budete mít konversky. Já nevím, ale já si myslím, že jako obojí je hezký, ale možná trošičku víc ty Air Forcey. A ještě, co mě jakoby napadlo, tak možná je to hezčí ten outfit, když budete mít právě takhle jakoby schozený to jedno rameno. Myslím si, že to vypadá líp. Tyhle ty džíny, co mám na sobě, jsou asi moje teď nejoblíbenější džíny, jelikož to jsou takový ty džíny, který vám jako přesahujou, teď to moc není vidět, který vám takhle právě přesahujou přes tu botu. Další outfit, který tady teda mám, tak je hrozně moc obyčejný, ale mně se strašně moc líbí. Bohužel teda nemám vůbec takový tričko, jelikož nenosím vůbec trička s nějakýma nápisama, obrázkama, jelikož se mi to nelíbí. Takže jsem zvolila prostě takovýhle obyčejný černý triko. Takže pokud někdo máte nějaký černý triko, tady to je asi možná šedivý, takový tmavě šedivý, tak pokud máte, tak ho určitě vemte, protože to bude víc podobný tomu. Ale myslím si, že černý triko tomu nebude tolik vadit, ale bude ten outfit fakt jakože hrozně obyčejný. Džíny jsem teda zvolila si myslím, že dost podobný. Džíny mám teda z Bershky a myslím si, že jsou dost podobný. A já bych se nedivila ani kdyby to byly i stejný, protože ty díry mi přijdou fakt dost stejný. No a boty, k tomu teda vezmu ty konversky, které mám teďko na sobě. Takže se to jdu vyzkoušet a myslím si, že tenhle ten outfit bude hezký, jelikož prostě na něm se nedá nic kazit. Tak, mám ho na sobě a jak jsem říkala, bude asi hrozně obyčejný a taky, že je obyčejný, ale až ho uvidíte v zrcadle celý, tak si myslím, že se do toho outfitu zamilujete, protože mě se fakt hrozně moc líbí. Na to, jak je obyčejný, tak si myslím, že vypadá fakt hrozně dobře a já jsem až překvapená, že vypadá tak dobře. A ještě jsem tomu teda dodala jenom tuhletu bílou kabelku, která je ze Zaful, protože tam na té fotce kabelka nebyla, ale jak říkám, prostě podle mě ten outfit vypadá líp prostě s kabelkou. Tak, bohužel teda ten outfit nevypadá úplně v tom zrcadle tak hezky, jako, i když tady je podle mě hezky, tady vypadá podle mě hezky na tady tom zrcadle. Určitě byste se někdo ptal, jak jsem udělala to s tím tričkem, tak prosím vás, vemte si normálně pod to tričko sportovní podprsenku a pak to tričko jenom tam vlastně zastrkejte a ono to prostě bude vypadat takhle jako na té fotce. Jinak bych tomuhle tomu outfitu dala 1000 bodů z 10, protože je fakt hezký, mi se fakt líbí. Tak a jako poslední outfit, který vám tu dneska ukážu, tak je tenhle. A teda jediný, co už vím teď, tak je to, že nemám stejný džíny, jelikož modrý džíny, který se rozšiřují víc na konci, nemám. Mám pouze tyhlety, který vám rovnou ukážu. Jsou z HMK a já mám takový pocit, že oni už se nedají sehnat, protože já jsem sehnala poslední úplně jako náhodou, že jsem prostě šla u nás v Liberci do HMK a byli tam. Mám je ve velikosti 36 a já bych potřebovala tak 34, jelikož mi jsou v pase fakt docela dost velký. A vím, že jsem je hledala na internetu, že bych se objednala přes internet, ale bohužel prostě vůbec nebyly k dohledání a byly všude jako prostě, že už jsou nedostupný. Takže si myslím, že tyhle ty bohužel neseženete. Ale věřím, že na internetu jsou určitě takovýhle podobný, víc právě podobný těm, co jsou na fotce, než těmhle. Tady ty mají i tady jakoby velkou díru, což na té fotce nejsou, ale já vážně nemám jiný takovýhle modrý džíny než tyhle a potom tyhle. Takže jsem pro tenhle ten outfit zvolila teda tyhle ty, který si myslím, že budou taky k tomu vypadat dobře. Jak už jsem říkala, jsou teda z HMK. No a věc, co se nosí teď asi nejvíc, jsou prostě mikiny s tím límečkem nahoře. Což já tady teda mám takovouhle mikinu, která si myslím, že je docela dost podobná, možná
ta paní, holčina, slečna, já vždycky nevím, jak prostě je mám oslovovat, jelikož prostě nevím vůbec, kdo to je. Tak si myslím, že možná ona má víc jako oversize tu mikinu. Já ji tak oversize nemám a tahle ta mikina je, prosím vás, z Bershky. Takovou tu největší vychytávku, kterou možná už jste někdo viděl, možná nevím, že jste se mě na to docela dost ptali, odkud to mám, když jsem to ukazovala na Instagramu. A tohle to je, prosím vás, teda z About You a je to vlastně takovejhle jakoby fejkovej. Ne fejkový, no jakoby dá se říct, že to je prostě fejkovej límeček, aby to vypadalo jako, že pod tím máte košily. A vlastně je to jenom takováhle látka, kterou si takhle přehodíte přes sebe. Takhle. A pak vlastně na to jenom dáte tu mikinu a vypadá to přesně tak jako na té modelce, na té fotce. Boty teda zvolím taky konversky, jelikož koukám, že ona asi pravděpodobně má taky konversky, takže já beru tyhle ty s vysokou platformou. A jako poslední je teda kabelka, kterou beru tuhletu, jelikož nemám kabelku od Prady, takže to nahradíme kabelkou z About You. Takže tohle je takhle finální poslední outfit. A tenhle ten outfit je teda úplně jako... Mi přijde mimo můj styl, nevím, přijde mi, že tohle to vůbec nenosím, ale zároveň se mi to docela dost líbí, musím říct, že jsem s tím docela dost spokojená. Když se koukám tady do té obrazovky, tak mi přijde, že to nepravá vůbec hezky, ale potom, když se podívám do zrcadla, tak musím říct, že to vypadá fakt pěkně. Udělala jsem se teda i takhle jakoby stejný vlasy, jenom takhle jakoby skřipcem jsem si sepnula culík. Asi už to nebudu nějak víc okecávat a jdeme se podívat, jak to vypadá v zrcadle. Takže vypadá to teda takhle. Opět zezadu to mám teda sepnutý tkaničkou, aby to vypadalo líp. V tomhletom zrcadle to zase bude vypadat líp, takže takhle vypadá to fakt hezky. Jako já jsem s tím dost spokojená, nečekala jsem, že se mi to bude tolik líbit. Tak a tímto bychom teda byli na konci videa. Možná jste si všimli, že těch outfitů nebylo nakonec 10, ale mám pocit, že 8, jelikož si myslím, že to bohatě stačí, protože myslím, že teďko je to video tak akorát dlouhý. Doufám, že to nebude moc dlouhý, protože si myslím, že tyhle ty videa by neměly být zas nějak extra dlouhý. Zažila jsem se to vždycky odvyprávět nějak tak stručně, aby to bylo rychlý, takže doufám, že to není moc dlouhý. Já teda doufám, že se vám tohleto video líbilo, že jsem vám s něčím třeba pomohla. Jak už jsem asi 100krát říkala, tak všechny věci dám do infoboxu, takže pokud někdo chcete něco, tak se tam mrkněte. No a to už by teda ode mě bylo úplně všechno. Doufám, že jste si video teda užili a uvidíme se u dalšího videa. Zatím.